Jestli to, co tam nastavím, jo? Promiň. Tak dík, já se tam se můžu pořádně, ale to takový porozbitý. Tam je nějaká polož na zem, nebo já nevím. Ale ono to nabíjí, ne? To je doucha. Nevím. Jsem tady. Pro refresh, jo, to je vidíš si klíky prostě.
a bude se přeskláně, nebo trefilo to tady. A to je, víš co, já to měl ještě někde tady, já koukám, myslím, že může jít na kysu. A teď ho vidím, tak jako dobrý referi, mít do zaštího prostě ty vole. Ale je to... Tome. Já mám dole pití, jestli mi ho půjde. Den korábu ze sportovního centra tady v Praze 8 Libni, kde za malou chvíli začne dnešní druhý přípravný zápas české reprezentace malého fotbalu proti Francii. Vrátíme se ještě k tomu, co se tady událo dopoledne od 11 hodin. Česko v té první přípravě porazilo Francii 4-3, když téměř celý zápas si udržovalo dvougólové vedení, ale Francouzi se ukázali jako zdatný protivník. Za malou chvíli tedy už oba celky nastoupí na hrací plochu pod dohledem Tomáše Sýkory a Marka Hřeháčka, tedy této rozhodcovské dvojice. Co se změnilo, tak jenom to, že Francouzi vyměnili trika pro pocené bílé dresy, vyměnili za modré dresy, no a domácí Česko, vidím tady už s jedenáctkou připraveného Stanislava Maříka, který bude hrát toto utkání, to dopolední vynechal. V rámci českého týmu by měl nastoupit tentokrát jeden z dalších nováčků, Milan Pebr, ale na úvod zase obě hymny, jak Francie, tak i Česka.
čase si představit znovu oba dva týmy. Nejprve Česko v bramce, tedy zřejmě dostane teď přednost Milan Bebr, zástupce Hanspalky, dále nastoupí v poli Jelínek, Laňka, Žížala, Hrubý, Kubát, Svoboda, Sirotek, Jahoda, Mařík, Begič a se čtyřkou tam oproti dopolednímu utkání nevidím Daniela Klímu, tedy Česko bude střídat dvě pětice. Francouzů je o dva hráči dopole méně, to znamená, že sil by měli mít více čeští hráči. Francouzi nastupují v sestavě s brankářem Ange Bessonem, který odchytal první poločas toho prvního přípravného duelu, pak šel do branky Jérôme Fernandez, takže Ange Besson v brance, dál je v poli Dibbo, Hassani, Selmani, Bašer, Sino, Garcia, Calandru, Rozier a Sanchez, Jérôme Castaño je trenérem Francie, Stanislav Bejda trenérem českého týmu. Zápas začal Stanislav Mařík s kapitánskou páskou, to už je opravdu legenda malého fotbalu u balónu. Společně s Laňkou znovu Mařík míče. Francouzi v tom prvním vzájemném utkání ukázali jistou kvalitu, zejména v takových rychlých narážečkách na soupeřově polovině, kdy několikrát dokázali zaskočit český tým. Tady je Tomáš Jelínek a první vyklíčený blok. Křížná přihrávka se stala majetkem malé francouzského celku a Francouzi umí a vědí o sobě. Stanislav Mařík je muž 34 let, má za sebou tituly jak na světovém šampionátu, tak i na evropské scéně. Od nové sezóny, nebo spíše začíná od nové doby je ustavený asistentem trenéra reprezentace do 23 let, kterou samozřejmě taky čeká z té Evropy. A Richard Svoboda, jeden z těch střelců dopoledního zápasu, kdy český tým zvítězil 4-3, si teď nabíhá na dlouhý pas, ale nedokázal ho zpracovat. Pracu si to zkouší taky nějakým nákupem na hrotového útočníka. V prvním utkání dal o sobě vidět Sanchez, který se dobře pohyboval a dělal problémy české obraně, teď Svoboda. Pětici s Jelínkem, který je teď u balonu. Laňka si zbíhá pro míč. Do kombinace se zapojí i debutant v národním týmu. Brankář Milan Weber. Jinak připomenu, že Ondřej Beran a Ondřej Bíro nebyli dnes k dispozici, byli zranění a tak teď se střídá mohutně na právě, kde další pětice hráčů v červených dresech. Tohle nakonec bude odkop od branky. Když tam Petr Sirotek si bral balón, že to bude rohový kop, nakonec nebyl. Bekic výborně si se běhl pro míč. Hrubý, který jako jediný neproměnil penaltu na tvém rozstřelu. Jenom připomenu pro ty, kteří nás sledují až teď ve druhém přípravném utkání, že zápas se hraje 2x25 minut a na závěr přijde penaltový rozstřel, ať už utkání skončí jakkoliv,
tak prostě je to přání českých trenérů, aby si Češi vyzkoušeli penaltový rozstřel, aby samozřejmě byli pod tlakem, a je to něco jiného než v tréninku, v zápase prostě si potřebujete vyzkoušet různé herní situace, jako například powerplay, kterou jsme ve druhém poločase za vedení 4-3 ve prospěch českého týmu několikrát viděli. Češi zůstávají na stěhování na polovině Francie, která teď rozehrává, ale brankář byl pod tlakem a tak jenom nakopnul balon dopředu. Oba dva celky měli na odpočinek přibližně 50 minut, no není to moc. Hráči se občerstvili a pak znovu museli na trávník se trošku protáhnout, aby svaly nestvrdly. Péper. Ça passe pas, ça part pas côté. Montagne mouton. Sors un peu, Cédric. Voilà. Il se posunul na půlku a je to trošku jiné pojetí, než jsme viděli v prvním zápase. Hrubý vyhnul se proti hráči, už to bylo na stylu, ještě přihrávka, dobrá kombinace. Chybělo jenom zakončení. Měl jsem tam Begiče, který já teď, takže vidíte se, Reber, skvělá klička. Češi se dostávali teď do slibné akce, ale jistý si je i golman Pason. Reber chytá a rychle rozehrává. Sirotek jde sám. Jeho přihrávka a úmysl nevyšel, Francouzi to docela dobře přečetli. Teď zase střídání českého týmu na hrací koše další pětice. Maříku balónu, Laňka, Denis Laňka po křídle neuspěl, tam ho dobře odclonil Dylan Rozie. To je borec, který taky dával to prvním vzájemném utkání tady dopoledne. Jeden z gólů francouzského týmu. Mařík. Daniel Žižela, 21-letý reprezentant Hanspalky Praha, teď zastavil akci Francie jenom faulem, která jde dopředu 3-3. Rozie, měl tam Kalandra, Jelínek, tady už je Mařík. No, nepříliš dobrá rozehrávka a velká šance Francouzů. Giovanni Kalandru zakončoval levou z první a branku netrefil. Český celek si musí dát pozor na takto snadně ztracené balóny. Stanislav Mařík. Laňka, Žížela. Znovu Mařík. No, tak chybělo málo, aby Žížela už měl nakročeno k tomu zásadnímu kestřele, ale k tomu nedošlo. Česko bude vhazovat. Za malou chvíli se bude zase střídat, ale až bude hra přerušena. Žížela. Jelínek. A ta Maříka. A Mařík už to vypadalo, že půjde do střely, do zakončení, ale teď hledá ještě své spoluhráče. Nakonec balon náručí golmana. Basuna a Francouzi jdou rychle dopředu. Svoboda. Mařík. Tam byl volný Laňka, tentokrát na levé straně, jenomže Francouzi už byli u něj. A jeho pokus byl zblokovaný. 2-2. Rozie. Dylan Rozie, přihrávka před branku, velká šance, do které se dostal
teď Cedric Sino. Češi mají teď čas na vystřídání, stejně jako Francouzi. Ale zatím ve druhém zápase jsou daleko nebezpečnější hráči Francie. Stav 0-0 v prvním poločase trvá. Musíme samozřejmě zmínit, že dnešní dvojzápas je předposlední přípravou české reprezentace před Sarajevem, tedy na městě Bosny a Hercegoviny, kde se bude konat na začátku června mistrovství Evropy. Los nám určil Slovensko, Španělsko a Chorvatsko. Na začátku května se uskuteční v Galantě další fotbalové hry malého fotbalu, takzvaný Nation Games, a tam soupeři českého týmu bude zase Slovensko, Bulharsko a Izrael, a už to bude poslední příprava před mistrovstvím Evropy, a tam už Stanislav Bejda a spol. Budou mít dispozici téměř kompletní kádr, který pak odjede do Sarajeva. Tady v tomto výběru jsou převážně hráči, kteří působí v malém fotbale v Česku, ale jsou tady i zastupci Jihlavy. Tu řada nováčků. Vítězslav Hrubý rozehrává nacvičená věc, která byla i zakončena Jaroslavem Kulátem, který teď musí bránit. Sanchez a trefuje břevno. Hasány našel Stefana Sancheze a ten z první orazítkoval břevno české branky. Pohotové zakončení tohoto vytáhlého útočníka. Hrubý nedostal balon. Hrubý střílí z první, trefuje taky tyč. Tak Vítězslav Hrubý se ukazuje v dobrém světle. Kubář zastavil Sanchez a tento bere s úsměvem férový souboj. Další střela na branku českého týmu, tentokrát i český golman zblokoval, ale tohle je zase snadná ztráta českého týmu, který přichází o balón. Sanchez. Jahoda se snažil napadat vpředu pole společně se Sirotkem. Hasány. Sanchez bude střílet. Získáme tak do klidu. Zatím Milan Weber má hodně práce v rámci českého týmu. Český tým hraje nahoru a dolů zápas a Francouzi se dostávají do palebné pozice. A teď je u balonu Hasany, který se často vysunuje dopředu. Společně se Sanchezem tam vytváří šance francouzského týmu. Češi budou střídat, to znamená Martin Klaňka a další půjdou na umělku tady na Korábě. Jelínek. Pozor, golman z branky, teď nevím, jestli zasáhl rukou, vypadá to, že hrudí, všechno bude v pořádku. Changement!
No, Češi se zatím nemůžou dostat do toho patřičného tempa, do kombinace, všechno lítá nahoru a dolů a Češi nemají mezihru. Hasani teď už země vystřídal, ano, je to tak. Jelínek včas stopil míč. Bason. Kalandru. Rozie. Bason. Prázdná branka, ale tady je Sanchez. Dobrý blok. Od svobody. Žížala nepochodil v souboji 1-1. Ještě svoboda. Ten dobře. Má všechno před sebou a umí vypálit. Mařík. Jelínek. Tak možná teď se český tým trošku sklidnil a už kombinuje na útočící polovině. No, je to ta lepší pasáž teď ve hře českého týmu, který zatlačil Francouze. Někteří jsou jako Sanchez před plnou a vydýchávají, ale nemohou střídat. A tohle je rána, která... No, respektive balon opustil po druhé dnes tady ten sportovní areál na Kurábě a bude se muset hledat. Pořád čekáme na první střelný gól v této druhé přípravě. Zcela která skočila před golmanem, ale se rozhovat. Tohle byl faul. Vladislava Hrubého od Garcii. Milan Ebr, český golman, který nastoupil do druhého utkání, už se vytáhl na půlku, ale zřejmě bude rozehrávat Vítězslav Hrubý. Proti němu jenom Sanchez, je to velká vzdálenost, ale dá se i obstřelit Sanchez, uvidíme. No, nakonec přímá střela na brankáře Bassona, který vše viděl a ránu Hrubého zlikvidoval. Chubát. Hrubý. Nerozuměl si se Sirotkem. Sanchez. Přihrál dozadu a velká šance, do které se dostal Dylan Rozie, bude to roh, pochvalme brankáře Milana Bebra. Milo Sanchez teď je na zádech obránce, ale o Rozierovi věděl. Ne, bráku, to bylo jen.
Rozje faulovali Jahodu. Já jsem čekal na něj. Hoši hlavy nahoru, pojďte, chtít balón. Já vím, že je vedro, pojďte, ale... Hrubý. Sanchez. Tohle bylo zřejmě čisté. Sanchez tam teď mimo hru. Tomáš Sýchoda stál velmi blízko a musím říci, že tomu Sanchez hodně přidal. Prostá zbytečná záležitost. Teď ještě Tomáš Sýchoda, jeden ze dvojice rozhodčích, zjišťuje zdravotní stav Sancheze, ale já si myslím, že mu nic není. Rozje. Dibo. Kalandru. No, aby bylo s čím hrát ještě, protože už je to další ztracený míč. Jelínek. Mařík. Je to trošku jiné než dopolední utkání. Jelínek může vystřelit, jeho placíra šla ale vedle. Po dlouhé době jsme viděli jakci českého týmu, který se kombinací dostal do zakončení. Nicméně Ange Besson zasahovat nemusel. Teď do rozehrávky. Francouzský brankář. Jelínek napadá vepředu a pressing byl úspěšný. Česko získává míč, už je blízko francouzské branky. Laňka, že trvá to trvá. Laňka si chtěl nic zpracovat a utekl mu. Navíc pak ve snaze získat balon zpět fauloval a Francouzi budou rozehrávat. Jelínek. No, vědom, že je brankář Basson mimo branku, to zkusil z první. Proč ne? Dardan, Gio, Cédric, au moins un qui décroche. Au moins un qui vient la chercher. Voilà, faites sortir. Super, mon Dieu. Dardan, rends-toi dispo. Giovanni Kalandru. Sino, ale u balónu Laňka. Tohle Francouzi vyřešili dobře, počkali si na balón a to je zakončení, které mohlo klidně být golové. Bašer vypálil a další počin golmana Milana Bebra mezi třemi tyčemi českého týmu. Ale nezvykle moc střel mají Francouzi oproti prvnímu utkání. A teď Žížela, sám na brankáře, nevyšel to golově. Ange Basson vyběhl, zmenšil střelecký úhel a Žížela byl bez úspěchu. No, s první to zkusil teď s trojkou Vítězslav Hrubý a opravdu to byla hrubá rána.
A teď dochází k tomu, k čemu to stěžovalo, že asi docházejí balóny. Tak ještě jeden se našel. Bude ten přípravný zápas českého týmu malého fotbalu proti Francii. V Praze na Korábě v prvním poločase druhého klání, když tímho je stav nerozhodný 0-0. Dobrý balón. Českým hráčům chybí v té finální fázi větší klid. Hrubý. Weber. Weber hrubý. Ser. Nahora. Slabá střela. Běží poslední minuta prvního poločasu. Je to o jednom gólu, jak načíst a nahlodat soupeře. Nicméně Francouzi se v závěru poločasu ještě dostávají na českou polovinu. Hazuje Sino. No a další břevno. Hlavičkoval s pětkou Hasani. Já si myslím, že tohle by se stávat nemělo. S autou hned přijme zakončení hlavou. Tam je další důraz v obraně. Hasani u něho hrubý. Tentokrát český celek v defenzivě úspěšnější. Balón asi už opustil hrací pole. Ano, Francouzi budou v poslední minutě ještě vhazovat. Tak nebudou. Tomáš Sýkora hvízdu do píšťalky a to znamená, že první poločas je za námi. Viděli jsme tři nastřelené brankové konstrukce, dvakrát břevno. Trefili ale Francouzi, Hasani před malou hlavou a Sanchez na začátku utkání z voleje. To byly velké šance. Češi toho moc neměli. Francouzi jsou nebezpečnější, no a uvidíme, s čím přijdou Češi do druhého poločasu. Všechno má na starosti teď Stanislav Bejda a spol a můžeme se těšit na poločas druhý tady na Korábě, který začne něco málo za pět minut. Můžeme užít volbánka, takže držíme mimi. Ça va être dingue pour démarrer là.
Za malou chvíli začne druhý poločas druhé dnešní přípravy Česko-Francie v Praze na Korábě. Na gól čekáme, slyšeli jsme pokyny trenérů českého týmu, celého realizačního týmu. Chce to větší rotaci, větší pohyb. Občas se stane, že hráči zůstávají stát na střídání, mají přibližně plus minus 2 minuty a v tomto teplém počasí by měli Francouze unavit. Ale ti jsou nezdolní ve druhém zápase, dnes tedy v těch modrých dresech i lepším týmem. Hasani už je připraven nastoupit a rozehrát do poločasu. Francouzi budou u balonu. Jeden střelců, kteří dnes trefili břevno ve druhém utkání. Rozhodčí ještě počítají hráče na hrací ploše a pár Francouzů tam chybí. Vrátce českého týmu zůstává Milan Bébr, jenom připomenu, že Ondřej Beran se zranil v zástupce Partizanu Příbram a nemohl nastoupit. A stejně zvědělý je i druhý Ondřej, česká jednička Ondřej Bíro. V rámci Francie dochází ke změně i do druhého poločasu. Stejně jako v tom dopoledním utkání nastupuje Jérôme Fernandez. A Francouzi teď jsou zase ve snaze vstřelit první gól, který může být určující pro toto přípravné utkání, může být zlomový. Jelínek u míče, tady je Laňka, který zatím na golový zápis čeká. Jelínek, Mařík. Mařík si navedl bal na pravou nohu, vypálil do protipohybu golmana Fernandez. Udělal to dobře. Chybělo pár centimetrů.
Didi, Didi, un peu moins haut là. Faut que tu fasses le jeu, mon Didi là. D'accord ? Le cœur du jeu, regarde. Comment ça place après ? Lâchez. Touche pour Arnaud, deuxième poteau, s'il vous plaît. On va faire un petit bloc, on va faire un bloc, Jo. Arnaud, pour moi. Qui dit ça ? Faut que tu touches ta pichki ! Tam bylo hodli a Golman Weber s Maříkem míč kouší v autu, tam nebyl nikdo z francouzského týmu, Fernandez na polovině. Celá křížná na vzdálenější tyč vypálil Giovanni Calandro. Hrubý, má tam Sirotka, také Jahodu, debitanta v národním týmu, Sirotek, Bebr, Hrubý. To je složitá přihrávka, Sirotek si mu zběhl, chtěl balon do nohy a Česko ztrácí. A zo je Garcia. Sanchez. Na pravé straně Ismail Begic byl volný, a to je solidní pozice a narážička od Jahody pro Vítězslava Hrubého. Ten vypálil, pak si musí zavázat ještě svoji kopačku, ale první větší možnost českého týmu ve druhém poločase. Garcia, Fernandez. Francie se posune o pár metrů dopředu. Mazovat bude Dipo. Hassani tentokrát zase na hrotu. Fernandez. To zkusil, takový nástřel z dálky. Pojďte šlapat. Pojď zase to připrav. Tak pohybu. Zase pohyb, pojďte. Pojďte nabídka ze předu. Sofot. Jadoš. V té finální fázi se Česku zatím nedaří, Francouzi dokáží zachytávat, tohle bude odkop od branky českého týmu Nevarro. Tak nakonec se velší ukazují, že to bude roh. Bašer teď trhl na hrací plochu, Hassani, Garcia. Rána ostrá, ale hodně nepřesná. Bašer. Rozje. Hassani. Calandro. Rosie, Bašer, má nízko těžiště a dokáže se uvolnit jeden na jednoho. Znovu Bašer, přihrávka před brankou, tam byl Garcia. Ale takovouto kombinací bych čekal, že se budeme prezentovat spíše my. Teď se Francouzům zadařilo, ale nepřišla golová tečka. Naštěstí pro český tým, který se obránil a může dopředu. Svoboda. Hodně těžké to měl Žižela, který musel zastavit. Zápasy zase otáčí, teď se hraje nahoru dolů. To si trenéři nechtěli připustit, aby takto český tým se prezentoval. Své štěstí bude zkoušet Laňka, ale je tam sám, musí počkat na své spoluhráče. A byl faulovaný, ale myslím, že tady to bylo tělo na tělo. Laňka odpadl.
Z toho Bora. Předu operoval Žížala, Svoboda se rozhodl vystřelit svojí levou nohou. Že to zkouší z voleje, ale tentokrát Denis Laňka pálil hodně mimo, znovu mimo sportovní areál na Korábě. Tady Praze 8, odkud vysíláme dnešní stream dvojzápasu Česko-Francie. Jasné, že Česku chybí hráč jako Bíro, Paděra, Hakl, Koudelka. Pořád to jsou fotbalisté, kteří patří k těm nejlepším, co Česko má. Ale tahle příprava od zkoušení dalších variant. Weber se zatím vede skvěle v brance českého týmu. Žížala, Mařík. Kombinace, která měla ještě pokračovat po levé straně, kde byl Denis Laňka, který se hodně hrával sám na sebe, ale teď už trošku změnil svůj přístup k malému fotbalu. Tížo, ty zavři ho, dělej zvrchu! Ano, dotřídej, dotřídej! Je to trošku jinačí takticky vedený zápas než ten první. Kubát. Kubát pořád, ale nemá komu dát. Begič. Begič to má na levou, jenže tam bylo plno. Jenomže tam byla teč a tak Češi budou zahrávat rohový kop, teď už se nestřídají celé pětice. Sirotek přišel na hrací plochu, ale balónu se nedočkal. Čistě, ale teď sebral míč. Kubát. Eora. Zkusil tyčku, měl by to být roh. Nebo ne, tak bude to odkop od branky. Fernandez. Bašer. Nechal tam tělo, udělal dobře. Miroslav Kubát. Dobrá kombinace, tady je Hrubý, už je před brankou, Hrubý dává první gól. Tak konečně se český tým prosadil ve druhé půlce a byla to krásná akce po pravé straně i se zakončením Vítězslava Hrubého. Dvacetiletý zástupce týmu Pamaku Pardubice. Objev letošní sezóny. Z pravé strany ostře vystřelil na vzdálenější tyč a překonal Fernandese. Tedy Česko ve druhém poločase vede 1-0. Jehoda držel svého soupeře za dres a bude to přímý kop do Francii. Bašer a Hasání u balonu, ale teď Bašer ukazuje kam, že si má stoupnout. Hasání. Pozor, Bosma, jo, pozor, pozor. Čukni si o dva kroky. No a je vyrovnáno. 1-1. Já si myslím, že tohle je věc, kterou už Francouzi v tomto utkání a v tom předešlém předvedli, že Cédric Sino jde kopat přímý kop, ačkoliv to vypadalo, že ho bude zahrávat Bašer a Hasány vyrovnal.
Jelínek. Svoboda. Richard Svoboda je hodně aktivní, zkouší rotovat, měnit si pozice, tak jak si trenéři přáli. Jelínek. Mařík. Na hrotu Žížala. Svoboda neuspěl. Hasányho a velká šance, které se dostal Cedric Sino, a Bebr jeho počin vystihl. Tam je slyšíte pokyny z české lavičky. Česko potřebuje být aktivnější. Tohle pokus dálky miné branku. Mařík, Hasányho souboje, ale Hasányho se stal vítězem, Mařík se vysunuje, získává míč, ale jenom na chvilinku, bylo to čisté, jak ukazuje Tomáš Sikora, souboj o balón. Hasányho z dálky, tak Francouzi střílí z každé pozice, opravdu Webera v brance nešetří při jeho debitu v českém dresu. Sino, Hasányho se k míči nedostal. Česko potřebuje střídat. Už se tedy mění pětice. Begič, Jahoda, Sirotek, Kubát a Hrubý. Náhradní ploše, tedy pětka, která byla u toho prvního vstřeleného gólu. A teď bude u rohového kopu. Hrubý na pravé straně proti sobě má obrovitého Sancheze. Fernandez. Ale ne, dobře, tam zasáhl Vigič, ale se přišel o balón. Jaroslav Kubát tam dělá rozruch. Tohle je o balón, to nebyl faul, já jsem tam viděl souboj o míč. Bylo to čisté, i když tam pak nakonec Joan Garcia narazil. Marek Řáček byl blízko, ukázal souboj o míč. Chvilka diskusí a se rozhodčím od francouzských dalších hráčů. Garcia půjde a mimo hřiště byl ošetřovaný. Kuba, jeho zblokovaný pokus? Ne. Šel přímo vedle. Teď se bude rozehrávat od branky. Se místo fotbalu chvilinku diskutuje na hrací ploše, jak od Francouzů, tak i od českého týmu, ale znovu se věnujeme hře. Fernandez.
excusez-moi. Arrive, arrive. Sirotek zabránil rozehrávce. Arrive, on reste calme sur le terrain. Ještě 10 minut do konce tohoto utkání. Stav je pořád nerozhodný, 1-1. A to není nic jednoduchého, během krátké doby znovu naskočit do zápasového rytmu. To prvním utkání hráči měli odpočinek 50 minut a teď se tu skoro rodila dobrá akce českého týmu, ovšem Richard Svoboda Janku nenašel. Naopak teď musí Češi zpátky, alespoň ve třech hráčích. Mařík získává balón, Svoboda dává pod sebe znovu. Mařík cílí, ale balón jde vedle. Ještě si to vysvětoval se synem, který zůstává na trávníku. Mařík zřejmě zasáhl synovu nohu, ale bylo to se střelou. Má tam nejdřív balón. Se takový je malý fotbal, že někdy k těm kontaktům dochází docela často, ale myslím, že syno se oklepe a půjde do toho znovu. Tohle už asi na kartu bude. Tady už přichází po zásluze. Mařík tam fauloval a je z toho žlutá karta. Jenom připomenu, že vlastně Francouzi točí dnes pouze 8 hráčů do pole. Fernandez, Bašer, Fernandez. Už to rozhodně není takové tempo, jako jsme viděli v první půli. Čas, přesnost, lehkost ve zpracování. Teď zase Česko přišlo o balón v tomto momentu a Francouzi se nastěhovali na útočnou polovinu. Snaží se kombinovat. Přichází stát ta ponechaná výhoda. A tohle je příležitost, tečovaný balón, bude se zahrávat rohový kop. Richard Svoboda to měl všechno před sebou, společně s Lankou, ale míč byl stečovaný vedle. Tak ještě nějakých 6 minut do konce toho dvouzápasového měření sil Česko-Francie v přípravě na mistrovství Evropy. Fernandez zasáhl míč, to znamená další rok. Čekal jsem rohový kop, ale nakonec se vše domluvilo, že to bude odkop od branky. Jahoda, Sirotek, ale už to měl na dlouhou nohu v tom náběhu. Francouzi se teď ubránili. A tak Fernandez bude rozehrávat v naprostém poklidu, nikam nepospíchá. A zatím se zase pokusila o drobné střídání.
Vypauloval a Bašer už rychle rozehrává. Fernandez. Výborně, tohle je faul a měl by být odměněn žlutou kartou, kterou dostává kapitán Aurelien Dibo za držení Ismara Pekiče, zástupce týmu Predátoři Praha. Tak je tam slona před brankářem, Rubí vypálil, patička Bešára, bude to autové vhazování. Weber, tady přichází souboj jeden na jednoho a faul na jeho. Ano, a já hodla teď střídání českého týmu. Pomaličku se blíží závěr zápasu, stav je pořád nerozhodný, 1-1. Jediným střelcem tohoto druhého utkání tady na Korábě je Vítězslav Hrubý. Je to teď na píšťalku, jak ukazuje rozhodčí. Hasan je ve zdi. Maříková přihrávka na Jelínka, ještě Laňka. Tohle bylo v pořádku. Fernandez. Hasani. Hasani na pravé straně uvolnil se. Jeho pokus byl vstečován Maříkem. To znamená rohový kop pro Francii. Bešár. Hasani. Laňka byl blízko, ale přesto ještě Hasani vystřelil a trefuje tyč. Velká šance Francouzů, kteří jakoby uspali český celek a Hasani znovu ukázal svoji kvalitu. Mařík. No moc to nefunguje. Čas pomalu se naplňuje, ještě minuta. Svoboda. Hasani, ten má ránu jako zděla, tentokrát mířil nad. Ale kdybychom se podívali na statistiky, tak musíme uznat, že Francouzi častěji střílí a opravdu to zkouší z každé pozice. Hasani hraje jednou vzadu, pak vepředu a zejména tam je pro českou obranu nebezpečný. Teď je Mařík se Hasaniho snaží bránit a hlídá si ho. Další rána z dálky. Mařík. Je jasné, že na evropském šampionátu bude český tým v jiném složení. Tady spousta nováčků. Je to takový testovací mod, v kterém se ocitá český národní tým. Ale na Slovensku v tom posledním turnaji před mistrovstvím Evropy už by měl být český celek v plném složení a konečná nominace na Euro by se neměla změnit. Teď ještě Svoboda, Laňka, má tam Žížalu, ale balón neprocedil na svého spoluhráče. Tady.
Balón tady poskakuje u brankáře Fernandese a to znamená, že zápas končí nerozhodným výsledkem 1-1, když jediný gól českého týmu dal Vítězslav Hrubý, dostal český celek do vedení, ale pak se Francii povedla standardka a bylo vyrovnáno. Milan Bebr inkasoval jeden gól v tomto utkání, to předchozí utkání Češi vyhráli 4-3. Pojď, dáme na penalty. Tak ještě se čeká na ten slíbený penaltový rozstřel, který udělá tečku za dnešní dvojí přípravou českého týmu. Znovu to bude na tu samou branku jako v tom prvním utkání. Denis Laňka už si bere balon, že bude zahrávat se 17. jde do branky. Nakonec až Bason, tedy golman, který chytal první poločas. Ale začíná Hasani. Darjan Hasani, proti němu v rance Milan Bebr a Hasani se trefuje. Je těžké vůbec do téhle rány nějakým způsobem vstoupit, protože víme, že jí má jako opravdu zděla. A Denis Laňka ukončí první sérii a nedává. A je dobře, že Češi trénují penaltový rozstřel. Po první sérii vede Francie 1-0. Giovanni Calandru. Má to taky na pravou nohu a Calandru výborně se trefil pod víko. Zástupce týmu Hanspalka Praha. Stanislav Mařík. Těch zkušeností má na rozdávání a teď rozdá penaltu, kterou proměnil. Ale Bason odhadl směr střely. Chytné kluci, vole. Dva jedna pro Francii. A tohle zakončení, které převedl Cedric Sino, to znamená, že to maximálně skončí tím samým výsledkem jako penaltový rozstřel v tom prvním vzájemném utkání. Jaroslav Kubát bude posledním dnešním střelcem. Ať to dopadne, jak to dopadne, trefil tyč, takže Francouzi vyhráli penaltový rozstřel 3-1 a já si myslím, že je na čem pracovat v těch penaltách. Rány to jsou ostré, ale Francouzi je proměňovali tady penalty trošičku jednodušeji. Opravdu to je tečka za dnešním dvojzápasem tady na Korábě, kdy
v základní hrací době. Česko v tom prvním duelu porazilo Francii 4-3 a druhý zápas skončil 1-1. Francouzi ukázali rozhodně zajímavou kvalitu a pořádně prověřili český tým před nadcházejícím mistrovstvím Evropy, které bude v Sarajevu na začátku června, ale ještě předtím Nations Games na Slovensku v Galantě, a tam už opravdu půjde do ostrého. Tady to byl ještě testovací režim, testovací mod. Uvidíme, jak se bude dařit dál českému týmu. Samozřejmě dnes tady nebyli hráči z Moravy nebo velké opory českého celku, ale zápas s Francií ukázal, na čem je ještě možnost pracovat. To je ode mě všechno tady na Korábě z Prahy. 8, Česko, Francie tedy 4-3 a 1-1. Mějte se hezky a umělého fotbalu zase co nevidět, na shledanou. Ja, wir haben das.